Ahoj děti. Ve třetím díle Matýskovy matematiky pokračujeme stranou 7, která je nadepsaná A7, no a otvíráme první cvičení. Prosím, přečtěte zadání. Tak, teďka všichni. Čti, utvoř otázky a odpovědi, spočítej a napiš číst, číst budeme tady ty krátké úlohy a nezapomeneme tvořit ty otázky. Tak společně. První řádek. Míla má jedenáct balónků. Míle ulétá jeden balónek. Na co bychom se mohli zeptat? Kolik míle neulétá balónku, to znamená, kolik míle zůstalo balónku. Tak, měla jich jedenáct, nebo má jich jedenáct. Tak, ulétá, to znamená, že ji nějaký frknul. Takže ubili minus a ubil jeden. 11 mínus 1 rovná se, no já si myslím, že víte už výsledek, ale přesto vám ukážu, jak se to dá počítat na dopočítadle. 11, nastavíme matýskem, ten, co frnknul, tady ubereme, minus 1. A co se nám sem vejde? Celá desítka. Takže 11 1 rovná se 10. Zapíšeme. A musíme odpovědět, otázka byla, kolik míle zůstalo nebo neulétlo balónku, míle zůstalo 10 balónků. A teďka ještě mě napadlo, že kdybyste někdo neměl dopočítadlo, že můžete znázorňovat pomocí koleček, takže jaký příklad je tady znázorněn, kolik bylo na začátku všech koleček? Ano, 14, kolik ubylo, kolik bylo škrtnuto odzadu? Minus 4 rovná se, jasný, se 10, takže ještě jeden. Nadiktujte mi. 15 minus 5 rovná se 10. Rozumíte? Takže. Můžete znázorňovat pomocí koleček nebo na dopočítadle počítat. Tak já si myslím, že ten zbytek už zvládnete úplně samostatně. Takže prosím, přerušte video a za chvíli se podíváme na řešení. Výborně, hotovo. Tak, podíváme se, jestli jsme mi dobře počítali. Ano, 11 minus 1 rovná se 10. No a dál to šlo takto. Saša má 12 balonků. Saše ulétají dva balonky, Kolik zůstalo Saše balónků? 12 minus 2 rovná se 10. Saše zůstalo 10 balónků. Dáša má 13 balónků, Dáše ulétají 3 balonky. Takže zase, kolik zůstalo Dáše? 13 minus 3 rovná se 10 i dáše. Zůstalo 10 balónků, šíma má 14 balonků, šímovi ulétají 4 balonky, 14 minus 4 rovná se 10, šímovi zůstalo zase 10 balónků, kája má 15, kájovi ulétá 5 balónků, takže 15 minus 5 rovná se 10. Že to taky tak máte? Já si myslím, že ano. Tohle nebyly těžké příklady, možná, že s tím čtením, ale vy jste to zvládli.